A ten malej tě to bude za to bude. Tome, nemáš ukázky. Tě se žene vodní. No straž ho, pak ti nepůjde do vody. No tím líp. Nestačilo by to, Teresko? Ty co ty vidíte? Dobrý. Už nás vůbec nepotřebuješ teda. Ne, na co? Běž to domů. Máš si, jo? Nemám, tady je. No. Vyplavat, Gráša.